Ahoj, děti! Strana nadepsaná H1 je zakončena pátým cvičením. A toto cvičení vy zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě se podíváme na nějaké interaktivní cvičení. Dejte se do práce! Výborně, tak nejdříve jste si přečetli zadání, i když to možná znáte. Říkej, přečti a dej do oválu. Takže jaké obrázky zde máme? Řekneme si chobotnice, chata, chocholouš, chůdy. No a jdeme vybírat první slabiky těchto slov. Chobotnice, chobotnice. Cho. Chata. Chata. Cha. Ch. Pozor, krátce ne. Cháta. Chata. Chata. Chocholouš. Chocholouš. Tam je dokonce to cho dvakrát za sebou. Cho. Chůdy. Chůdy. Chůd. Chů. Dlouhé u. Chůdy. Tak ještě porovnáme řešení. Dáme to takhle na to. Chobotnice cho, chata cha, chocholouš cho, chůdy chů. Výborně. Takže zvládli a nyní interaktivní cvičení. Poslouchejte. Žížala. Kolega říkal žížala a toto slovo začíná jakou slabikou? Ží Raketa. Raketa. Ra. Chobotnice. Chobotnice. Cho. Zima. Zima. Zi. Chůdy. Chůdy. Chů. Chata. Chata. Banán. Banán. Ba. Tak, to bylo jedno interaktivní cvičení a teďka druhé budeme skládat. Takže první slabika. Aha, a skládá se nám z těchto dvou písmen. Cho, chobotnice. Nadiktujte mi písmena, cha, jako chata. Cho, jako chocholouš. Chů, jako chůdy. Ři, jako řidič. Tady máme žábu, žá. Čápy. Čá. A já si myslím, že i první slabika slov vám nedělá problém.